Zdarec palec, jmenuji se Apri, neboli Apri Verful, a jak dobře vidíte podle postavy a podle pozadí, jsme v Liberty City společně s Niko Beličem. Omlouvám se, nejsem si úplně přesný, úplně jistý přesným názvem. Vezmeme si naše super auto a budeme pokračovat v naší sérii, myslím, že 14. dílem, pokud se nemýlím. Tak, nevím, jestli slyšíte to hučení toho motoru. Nevím, co to je, jestli to je zemin, praskly, nebo bůh ví, co to je. Ale to je jedno. Tak, vidíme na mapě, že nemáme brnění, pardon, neboli vestu. A hlavně vidíme B a X. To znamená, že máme misi pro Brucieho A, nebo pro Playboy X, kterého jsme v minulé misi, dalo by se říct, že zachránili. Pro připomenutí, kdo neviděl, mimochodem myslím si, že je dobrý díl, kde jsme jako poslední dělali misi Blow Your Cover, kde jsme se dostali vlastně tím pádem už sem do druhého města, kde jsme šli do baráku kvůli něčemu, teď myslím, že kvůli drogám, myslím. Samozřejmě, ale ty, co nám to měli prodat, byli policajti a vznikla přestřelka. Museli jsme vylézt až na střechu, tam samozřejmě mezi tím jsme postřelili polovinu policejního sboru. A potom jsme vlastně odvezli Playboye do jeho apartmánu, který je v kousíček tam nahoře. Tak, ale první, co já chci udělat, je... Někdo mě chválil moje oblečení, tak jenom řeknu, že tohle je moje klasické oblečení a oblečení, které já mám nejradši. Což je teda sako s bílou košilí, džíny a tady ty polobotky, nebo jako s uřízlou špičkou. Na zabíjení švábu v rohu. Tak. A to je první věc, co jste chtěli. Pak jsem strašně rád, ale nevím, jestli to bude udělat s tímhle autem, ale asi jo. Jsem strašně rád, že mi dáváte questy, nebo prostě úkoly česky. A byl bych rád, kdybyste je dávali i nadále. Nevím přesně kdo, ale někdo mi dal quest, neboli úkol, abych ukradl Ferrari. Buď už jsem to jednou udělal, a nebo ne, ale to je jedno, udělám to znovu pro ty, co to neviděli. Nacházím se před obchodem Grotty, což je samozřejmě bez autorských práv Ferrari předělané. Je to tedy kousíček od Perseus, což je obchod s oblečením samozřejmě. Jsme teda v Algonquin, v tom druhém městě, v tom prostředním. Mimochodem, Perseus je tady, a tamhle vidíte. Tak, jako tohle je snad nejjednodušší quest, protože vím, kde to auto je. Ale byl bych moc rád, abyste do příště mi ty questy dávali. Nějaký, ukradni tohle, sežeň tohle, najdi tohle, v pohodě, já to rád udělám. Jenom jako zabít 200 holubů, to zas nebude zrovna jednoduchý, tak to prosím vynechte. Děkuju. Tohle vždycky šlo prorazit. Roman, co chceš? Ne. Sorry, cousin. I have no time to play pool right now. Palec dolů. Dislike. Ne, tak tohle prostřely nejde. Ono někdy to je otevřený, někdy ne. A asi záleží na době. Tak. Tak, vezmeme si tady s průduchama zadníma, na zadním platníku nebo... Tak a rychle pryč, protože slyším hudbu a nechci mít zase problém s autorskými právy a tak dále. Já jdu kolem policejní stanice, to je strašně super nápad. Tak oficiálně máme Ferrari lidi, takže... Tady si počkáme. Mně nesvítí světla? Nesvítí, no. Tak to je jedno. Už jsme se zbavili policajtů, tak... Děkuju za tenhle quest, bohužel už si nepamatuju tvoje jméno, fanoušku, ale děkuju moc. Tak. Já jsem pro to, aby jsme si udělali misi pro Playboye. Protože ta bude dost, jak to říct, pro mě těžká. Tohle je jedna z misí, kterou já nemám rád. Nemám, upřímně nemám rád. Dobrý, myslel jsem si, že jsem si nezapal už na začátku mikrofon, to by bylo strašně super. Tak.
upřímně jako Ferrari nebo Grotti, dobře, jak se to jmenuje, Official Turismo, pardon, tak jako je to rychlý auto, ano, ale... Nevím, nezdá se mi to moc dobrý. Tak, a jdeme tady k Playboyovi, do jeho vily, kam jsme ho minulý díl odvezli. Tak. 10 deconstruction for beginners. What's up, man? Hey, come on. Ladies, give me a few minutes. Business calls. Hezký. Tohle mi se měl dělat ve dne. So I guess you do okay. Yeah, okay. Okay. But what about you? What motivates you? Well, I need money. This pays. I can do it. I don't care if I live or die. And I'm looking for someone. Someone special? Yeah, you could say that. So, why do you need me? Well, I'm always looking for good guys. Build an army. But in my work, people change. Money changes. To je pravda, že peníze mění lidi. And I heard good things about you. Okay, but I'm warning you. Varuji tě. I'm not low budget. Nevím, přesně nechci vám kecat. Yo, player! Fuck you want. There's someone here for you. Dwayne or some shit, I don't know. My dude! What's up, son? What's going down? You didn't tell me you was getting out? Man, I would have laid on a party, got some freaks out. I called. A couple of times. Man, hey, Dwayne. This is Nico. Hey. Nico, Dwayne. Forge. Ja jsem neviděl jeho příjmení. Not everything. So, hey, man, where you staying? Do you need some money? What's the plan? What you mean, what's the plan? Pick up where we left off. I'm out, I'm back. Tak, budu přeskakovat, říkali jste, že vás to nebaví, tak... Tady nám jenom klasicky zadá úkol, nic víc. Tak, svoje auto tu nemáš. My jsme mu vlastně ukradli toho zeleného Hamra. Pardon, žlutého. Pardon, omlouvám se. Yusuf Amir? Yusuf Amir. Are you and him having meetings about how to run the city? Not yet, but I got an idea about how me and him, friend, some Italian dudes shut down. Tak, my teďka jedeme do Castle Guardians, jestli jsem to přečetl správně, nepamatuju. Boom, ne, dobrý. Což je na okraji města prakticky. Hammer. What's in it for me? I'll give you what you asked. Cold hard cash. That what you're chasing, right? Amongst other things. I don't know how good your plan is though, Playboy. If I get rid of the guys on the site, then won't there be more? If it's a union problem, doesn't that make it bigger than a few guys with guns? Shit. Union is just another word for mafia. These cats is looking to squeeze our boy Amir. Tady je ten nízní model teda upřímně oproti GTA 5 hrozný. Někdy. Teď jsem to neubral zase já, to je pravda. Teď je to dobrý. Yusuf is from Dubai. Dubai? He's an African and he's coming to Liberty City to make it big. It's my duty to watch this cat's back. My ancestors came from Africa. Now he's. A on tu říká o tom Yusuf Amirovi, který ho potkáte, pokud si koupíte DLC balíček The Ballad of Gay Tony, který já mám, ale o tom budu chtít mluvit zase za chvilku. Až si dostaneme trošku dál, až bude klid. Tak, jsme v Castle Gardens. Tak, tady. A! Get in the car to retrieve weapons. Ty jdeš kam jako? Jdeš dovnitř, co?
Tak. Staveniště, jasně. A... Tak. Jasně, my budeme sestřelovat a on nám bude říkat... Počkej, takže my musíme jít... My musíme jít s ním nahoru. No, jako nemusíte, podle mě. Podle mě nemusíte. Samozřejmě můžete se dívat, hezký měsíc, krása, nádhera. Kvůli nám věří zlý kus zdi. Tak, samozřejmě, že budeme sestřelovat, teď vidíme. Nebo jako my musíme úplně nahoru? Abych je sestřelil odsud už jako. Aha, no. Tak Niko nám právě odpověděl, že nejlepší výhled bude ze zhora nebo prostě z výšky. Další vyřezený dům, nebo kus domu. Tak, Tak. Můžete střílet ze země, ale prtu vidíte. Bum ho. Ještě vystřelil, no. Jeden. Podle mapy podíváme se téčkem. Já si takhle vlevo zvýrazním mapu. Takže jeden je. Papa. Čekal jsem, že bude střílet. A to AKčko chci. Zajímavý bylo, že jim nefungují světla. Počkej, tady jsem ho oddělal. Tady je. A taky. A ten už bude střílet. Taky ne. Jo, střelil. Vypadly mu dveře. Upřímně, já tady sejmu všechny. Můžete takhle, ať mám co nejvíc, co nejmín práce dole, že jo? Tak, my půjdem potom po tomhle staveništi, že jo? My se budeme muset dostat někam sem nahoru. Super bug, asi chyba, nebo... My půjdem... Já nechci nic říkat dopředu, ale já už vím. Takže já si čistím cestu. Dobrý, tak už bychom mohli jít do... Počkej, co to je? Jako tady na cestě je někdo? No lidi, ale tam odsud fakt nevidím. Takže jdeme dolů. Tak, vezmeme si... Tak, a zase pojedeme dolů. Jak kde bylo, ve. Tak. Teď nastává čas. Playboy tu mluvil o Yusufu Amirovi, což je Arab z Dubaje, nebo Afrikánec teda, Afričan. Mluvil o postavě z The Ballad of Gaytony, což je datadisk neboli přídavek DLC pro GTA 4, kterou já vlastním taky. A dosti lidi se mě ptáte, jestli to budu natáčet. Jo, jako upřímně chtěl bych to natáčet, ale samozřejmě až dokončíme tuhle sérii. Tak, já nevím kudy, ale já tam vstoupím zprava, protože pravo je moje oblíbená strana. Já si musím připomenout, jak se kryje kvéčkem. Dan? Nabí. Co se táhnou s tou rukou po zemi, tak to jsou většinou... Víte, co je ještě úžasnější, že já blbec jsem si zapomněl vzít... třeba jako... Já nevím, aspoň nějaký život, takže tohle bude dost rychlá mise, si myslím. Upřímně. Já se bojím, odkud oni vyrazí, ale tak já to proběhnu. Pamatuju si, že tuhle misi, když jsem dělal poprvé, tak jsem ji udělal tak na potřetí, upřímně. Tak tady jsme, jo dobrý, on se schová sám.
Vím, že... Tady jsme všechny zlikvidovali právě ze zhora. Tak, teď už to snad... Dobrý, teď jsme to hodili k němu. Bum. Já na to kašlu. Tak. Dobrý. Omlouvám se lidi, že mi to trvá trošku díl, ale já se fakt na to snažím soustředit, když máte tolik málo zdraví. Tak, jako nepřemýšlíte moc na to, jak machrovat. Dobrý. Headshot. Tady je. Se snažím udělávat co největší dálky, aby mě co nejméně zasahovali, že? I'll do my best. To je jak s Command & Conquer Generals, kdo hraje strategie z poměrně moderní doby. Kde říká pracovník Arabu, OK, OK, I will work. To je jakoby hra strategická, kde tři národy se snaží sami sebe se navzájem zničit. Samozřejmě Amerika, Čína. Neuletěl, já jsem myslel, že uletěl. Dobrý, tady by byla chyba nepozbírat ty zbraně. Ona spousta těch zbraní vůbec se mě netýká, no ale... Hezky. Já jsem se tě lek, ty vole. Tak. Tady je kdo? Nikdo? Tohle bude rychlý, kámo. Aha, konec, no jasně, takže teďka musíme zdrhnout. I got rid of all the union problems on this site. As you can see, this place is going to need a clean up before any workers come in. Jasně. Tak, teď si jdeme dolů. Vidíte, že nejsem zas takový blbej hráč. Že i s tak málo životem docela. A s jedním nebo s dvěma zásahama, tak tudy ne. Jsem to dokázal přežít, což je teda... si myslím, že umění. Já se bojím to skočit, ale já to risknu. Dobrý. Tak budeme se zbytečně, schováme zbraň. Dobrý, trošku se mi to trhá, to se mi nelíbí, jedu na 23 FPSkách. 26, dobrý, musíme... Tak, musíme si sehnat nějaký autíčko. Zprava nám jela záchranka. A polda. Tak nic. Playboy. Sure, just got out of the pen. Old friends aren't paying him no mind. Yeah, that's what he thinks. He got friends all over the shop, but he's living in the past. Now, I need you to go over to the Governor Greg Johnson project over in Northwood. He holding up there and needs help with some shit. You assist this broke ass, I'll send some paper your way. I owe that fool. Can't pay back a biatch. Peace out, money. Tak. Objevila se nám nová ikonka D, neboli Dwayne Forge, což byl ten černoch, co se objevil u Playboye ve vile. Budem pro něj samozřejmě zase dělat misi, ono je to strašně všechno dokola, strašně jednoduchý. 19 minut za náma, skoro... Přestaň, prosím. To je ale neposlušný autíčka. Tak. Dobrý, takže na mapě vidíme, že ten Dwayne je, kdo zná mapu, tak ví, že je to v těch panelácích, tady v těch X-kových. Tady jsou jedny, tady jsou druhý. Dwayne, Playboy.
Tam je se pro Playboye. Já se podívám do svého chytrého časopisu. Teď jsem se odklonil od mikrofonu. Tak, je dobrá, protože dostaneme nový mobil. Teda doufám, že to je ta mise. Takže upřímně, já si to ani nebudu ukládat a jedu si pro nový mobil. Takže zkusíme stihnout, no to nestihneme. Já vím, že ta mise je dlouhá docela. Nebo pro mě je dlouhá. Tak, co bychom mohli dělat? Já vím, že si půjdu koupit nějaký zbraně. Kolik máme penězí? 22 táců? To není zrovna jako velký výdělek, lidi. Já zkusím nakupovat s Mírou, ne jako ženy. Pardon, omlouvám se, kdo se na mě díváte, ale známe. Někteří z nás známe vaše návyky nakupovací. Tak, zkusíme se jít. Hello. Display model only. Aha, jako by to ještě nemáme odemčený, což nechápu. 500 za armor. Ten si můžeme najít. To nechci, 200. Jak se jmenuje? 800 ammo. No tady vidíte, že vlastně jsme v gun shopu. Klasický jednoduchý, kdyby sem přišel policajt anebo hygienik, tak mu hned vystřelí bazukou mozek, ale... Nevím. Tak. Hlavně, já jsem chtěl mluvit o spoustě věcech. Balad Gaytony, že bych docela chtěl nahrávat. Možná The Lost and Damned bych taky docela chtěl, což je druhý přídavek. Motorkáři a tak dále. Tak jo, chtěl bych nahrávat. Další věc je GTA 4 Online. Což je... Jak to říct? Což je multiplayer pro GTA 4. Klasi, není na tom co zkoumat. Někdo se mě ptal, jestli bych to chtěl natáčet. Já jsem singleplayerový člověk. Já jsem prostě, nejsem solista, ale většinou nemám lidi. Je mi jasný, že teďka všichni budete psát. Moje jméno je tohle, zahraj si prosím tě se mnou na Skypeu, přes Skype. GTA Online a můžem to natočit. Lidi, já bych strašně rád, ale prostě to není moje hobby, že bych natáčel multiplayerové hry. Nepočítám Team Fortress, tam jakoby hraju za sebe, že jo. Nemusím s někým. Tady na to je aspoň potřeba pár lidí, jako vím, že jsou na to jiný lidi, co už natáčej. Jo, v pohodě, neříkám. Docela jako multiplayerový lidi, se, jako lidi, ne lidi, věci nebo videa se mně líbějí, ale ne ode mě. Já jsem si pokoušel jedno video udělat. Já bych to nezvládl. Battlefield, jasně, to jsou hry, které ale prostě hrajete za sebe. Tady někdy je potřeba sám sebe a já v GTA 4 nejsem tak zběhlej, nejsem tak dobrý. Nejsem tak prostě, jak to říct, originální, tak. Tak. Jako já si dovoluju s tolika životama, jo. You had enough? Do zadku, jasně. Control yourself. Nemůžeš už... Počkej. Jasně. Nemůžeš nakupovat, pokud to není žádný člověk, co by tě skasíroval, když to řeknu. Ovládej se. Control yourself. Jo, rockstaři umějí pobavit. To je pravda. To je... Hlavně proč natáčím tohle video? Je mi líto, že se k tomu dostávám až zhruba po 24 minutách. Ale jde mi o to, že... Zapnete YouTube a co tam je? GTA 5. Já se chci vrátit ale trošku zase zpátky. Já vím, lidi se neradi vracej. Nebo nechtěj se vrátit. Ale já se chci vrátit do téhle krásné podoby. Prostě krásný, já nevím. Prostě GTA 4 je úžasná hra. Jo. San Andreas možná bylo lepší a tak dále. Zpomaleně, G-čkem, vlastně. Doprčic, nic nevidím. Nastavil jsem si tenhle mod vidění prostě V-čkem, jsem si dojel až tam kam potřebuju. Tak, ale to jsem trošku odbočil.
jako na mém kanále už určitě najdete i GTA San Andreas. Všeobecně. Já mám rád tyhle hry. Já mám rád. Mám rád GTA 5, to zase netvrdím. Ale vrátit se někdy zpátky je úžasný. Jako, pardon. A někdy si myslím, že i tohle je lepší než GTA 5 v některých věcech. Já vím, že teďka se mnou nesouhlasíte, myslíte si, že jsem debil. Omlouvám se a tak dále. Můj názor. Neříkám, že GTA 4 je nejlepší. Oficiálně GTA 5 se stala nejlepší hrou asi na světě, podle mě. Jako. Souhlasím s tím. Ale 4 pořád má něco do sebe. To nemůže nikdo popřít. A upřímně se s ním budu s tím člověkem i hádat. Klidně. Má lepší grafiku, má lepší zpracování a tak dále a tak dále. Ano. Ale zase 4 bych úplně tolik nezatracoval. Pro mě to pořád je dobrá hra. Tečka. Já si narazím Chryslera, no ty jo, ach jo. A, uklidni se, Niko. Nesekej se, kámo. Dobrý, 31. Tak. Lidi, pro dnešek to bude asi trošku kratší díl, nebo možná ne, ale... Možná ne tak zábavný, ale já jsem se chtěl nějakým způsobem vrátit do té své série, kterou hraju. Jo, děkuju hlavně, že jste se dívali. Děkuju, že jste si mě vyslechli a doufám, že se zase někdy uvidíme. Že se shledáme u dalšího dílu. Poslední věc. Jestli se dá, dotaz od diváka, jestli se dá odvést v taxi v GTA 4. Ano, dá. Prostě zapískáte podržením F. Podržením, ne stisknutím, podržením F. Pokud chytnu taxíka, tak vám to ukážu ve zbývajících pár minutách. A můžete si normálně chytnout taxíka a určit mu, kam má jet. Stejně jako v GTA 5C a tak dále a tak dále. Tady je. Tak. Mačkám F. Ne, on je asi... Ne, počkat. Ano. To, on jede moc rychle. Tak teď zastaví. Teď bych měl podržet... Ne, tak Ečko. Pardon. Ečko. Ale on je plnej, ale můžete ho vyho... Ne. Všechno jsem se spletl, omlouvám se, ještě jednou to uděláme. Podržením Ečka vy zapískáte. Podržením Fka vy nastoupíte jako pasažér, ne jako řidič, jako jsem právě teďka udělal já. Já jsem si to spletl všechno. Ty jsi mě nechtěl vzít, jo? Tak ti rozbiju kotník teďka, za trest. Tak. Sanitka, já si objedu blok, pokud najdu taxíka, budu šťastný. Bum. Taxík nikde. Poldové tady. Tak, lidi, možná se zdám trošku smutný, nejsem. Jenom prostě už jsem přetažený z toho, jak všichni obdivují GTA 5 a zapomínají na staré hry. To mě štve nejvíc, omlouvám se, ale prostě. Je, pro mě to je tak, tečka. Tak. Podržením E zapískáte, podržením F nastoupíte jako pasažér. To je všechno. Třeba to zopakuju ještě někdy příště. Tak, to by bylo pro dnešek s Nikem všechno. 28,5 minuty za námi zhruba. Jsem rád, že jste se dívali. Udělali jsme jednu misi, docela těžkou, si myslím, pro někoho. Můžete se držet mýho návodu nebo ne. A těším se zase příště někdy s vámi. Naschledanou. A pěkně si to vyřídíme s váma, kdo nepřijdou. Takže zdarec, palec.